5. Nastupujte do osobního vlaku číslo 5658 ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Pardubice, Semtín, Stéblová, Čeperka, Opatovice nad Labem a Hradec Králové hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 16 hodin 25 minut. Osobní vlak číslo 5333 do stanice Zlatiňany je řazen na konci vlaku. Upozorňujeme cestující. Tento vlak ve stanici Pardubice, Rosice nad Labem bude odpojen. Mimořádně na nástupišti číslo 3, kolej 2, nastupujte do vlaku Eurocity číslo 129 Hradčany ve směru Česká Třebová, Olomouc hlavní nádraží, Valašské Meziříčí a Žilina. Pravidelný odjezd 16 hodin 26 minut. Králové hlavní nádraží, pravidelný